Ahoj děti, strana 62 je zakončena druhým cvičením. Zadání tohoto cvičení si přečteme společně. Tak pojďme na to. Petr má 100 korun a jde se známými do restaurace. U každého jídla nebo nápoje vypočítej, kolik korun by mu měla servírka vrátit. Společně si uděláme ten první řádek té tabulky. Název jídla: Řízek s bramborami. Vezmu si jídelní lístek. Hledám, hledám, řízek vařené brambory, 70 korun. Tak zavřu. Cena 70. A když cena, tak by tam měly být jednotky, korun. Má vrátit výpočet, tak tam to už udělám bez jednotek. Takže má 100 korun. Za jídlo zaplatil 70 korun, takže minus 70 rovná se 30. Takže tentokrát mu servírka vrátí 30 korun. Rozumíte? Výborně. Takže prosím, teďka přerušte video a druhý a třetí řádek vypracujte samostatně. Máte? Fajn. Tak se na to podíváme. Druhý řádek. Hovězí polévka a risotto. To si myslím, že už jsme zjišťovali v první slovní úloze. Takže ještě jednou pro jistotu. Hovězí polévka, risotto. Takže 30 korun a 50 korun. Hovězí polévka 30 korun. 30 korun. Plus risotto 50 korun. Tak. A teďka výpočet. Má stovku. Aha. A já můžu sem minus napsat součet těch cen, a nebo my už umíme pracovat se závorkami. Do závorky dám polévku plus risotto. No a můžu vypočítat 100 minus 80 rovná se 20. Měl jsem začít na začátku řádku. Vidíte, jak to dopadá, když pořádně nezačnete na začátku. Tak, takže tady vrátila servírka 20 korun. Hranolky a 3 deci džusu. Takže znova sem a hranolky, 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 tady to vidím. Hranolky 30 korun a 3 deci džusu. Tady jsou 3 deci džusu 20 korun. Tak to udělám podobně. 30 korun za hranolky. A teďka 20 korun za džus. To je cena, nebo to jsou ty ceny. A výpočet, tak teď se trošku poučím. 100 minus v závorce součet těch cen. 30 plus 20. Konec závorky vypočítáme. Nejdříve počítáme závorku, ale tamto jsme museli obsat, rovná se 50. Tak. A řešení. Jejda, tady to udělali trošku hodně jednoduše. No nevadí, taky to takhle šlo. Já jsem to udělal trošku, trošku víc. Tak, takhle. Podrobně. Takže tady 70 a tady jsem to rozepsal, tady jsem to taky rozepsal. No a když tady byl napsaný výpočet, tak jsem udělal výpočet pořádný, s tou závorkou. No ale výsledky 30, 20, 50 korun. To máme stejné. No a jak jste to udělali vy? Takhle hodně, podrobně, anebo takhle jednoduše? Hm?